Dobrý den, já se jmenuji Martin Hanusek a dovoluji si vám odprezentovat naše řešení pro správu smluv SharePoint za 5 dnů v rámci našeho druhého webináře. Děkuji, že jste se přihlásili, že jste si našli čas na náš krátký webinář, v kterým bude i praktická ukázka a některým se budeme opakovat, protože vysvětlíme vůbec náš princip a hlavně těm, co se zúčastnili našeho prvního webináře, vysvětlíme jim princip toho našeho balíčkování a v podstatě, jak se k takovému balíčku dostat. Tak já už se nebudu zdržovat a začnu rovnou vysvětlovat, jak to s těmi našimi balíčky a s těmi našimi smlouvami je. Balíček Trinfo pro smlouvy nad SharePointem umí tady je to v podstatě formou scénářů, které si i v praktické ukázce ukážeme. My k tomu přistupujeme tak, že smlouvy řešíme ve spisech. Vycházíme z našich zkušeností, které jsme implementovali u zákazníků nejenom nad platformou SharePoint, ale i nad platformami ostatních DMS, které Sabis jako společnost dodává k zákazníkům. Tedy veškeré smlouvy jsou ve spisech a spis, což je taková složka, obsahuje všechny související dokumentace se spisem jako takovým, se smlouvou, které tvoří. Takže to bude dokument smlouvy, je to finální naskenovaná smlouva, jsou to dodatky a nějaké relevantní nebo irelevantní přílohy. Samozřejmě při přípravě smlouvy je potřeba i spolupracovat s ostatním týmem, což může být formou nějakého připomínkování nebo případně i sdílené práce nad jedním dokumentem. Smlouvy je potřeba odpřipomínkovat a odschválit. Ve finále, když už je schválená a naskládaná smlouva, chceme sdělit týmu, který se má touto smlouvou zabývat a má podle ní nějakým způsobem pracovat, tak je s ním seznámíme. Je velmi důležité, a na to se nás zákazníci vždy velmi často ptají, aby ten autor, ten uživatel, který je za tu smlouvu zodpovědný, dostal nějaké upozornění na ukončení platnosti, případně nějakou výpovědní lhůtu, případně si mohl v nějakých periodických intervalech zrevidovat tu smlouvu, aby v podstatě si ověřil, že ta smlouva je ještě pořád platná. Je to především u těch smluv, které jsou na dobu neurčitou. Je nutné samozřejmě tu smlouvu snadno vyhledat podle nějakých parametrů, třeba podle stavu nebo podle toho, s tou protistranou, s kým mám tu smlouvu podepsanou. Konfigurace celých všech procesů je pomocí našeho workflow Trinfo pro SharePoint. Konfigurace v této verzi je ještě ve schvalovací matici a samozřejmě ve finále je tam archiv smluv, který obsahuje veškeré smlouvy, které už nejsou platné, tak, aby nebyly v tom úložišti těch platných smluv. Ještě bych vás chtěl požádat, určitě můžete tam dávat nějaké dotazy v rámci toho chatu. Já jsem tady s kolegou Petrem Štosem, který mě tady kontroluje a sleduje, jestli všechno vidí dobře, jestli všechno dobře slyší a zároveň bude připravený na ty dotazy případně přes chat, když bude nějaký jednoduchý, i zareagovat, nebo si je tady budeme sepisovat a úplně na konci je na všechny odpovíme. Na dalším slajdu je tedy nějaký sumář toho, co ten Trinfo balíček obsahuje. Balíček obsahuje především add-on aplikace Trinfo. Ještě bych měl zdůraznit ještě jednou, že opravdu je to Trinfo pro SharePoint, čili je to hlavně pro zákazníky a společnosti, které SharePoint mají nebo ho plánují nasadit. Takže add-on aplikace Trinfo, pak tam jsou nástroje pro nasazení a konfiguraci aplikace, součástí nasazení do testovacího prostředí, celé toho balíčku jako takového. Součástí je konfigurace a nastavení základního prostředí, čili struktura SharePointu, vytvoření nějakých požadovaných webů, seznamů, knihoven, obsahových typů smlouvy, návrhu smlouvy a podobně. Jsou zde součástí i formuláře, všechno uvidíte v rámci té praktické ukázky, workflow, úkoly a e-mailové notifikace a nějaké obslužné skripty, které jsou potřeba k nějakým například dědění, nějaký oprávnění, případně dědění a propisování hodnot z nadřízeného objektu na podřízený. Součástí je i uživatelská administrátorská dokumentace a základní zaškolení obsluhy a administrátorů. Podmínkou tedy je, jak vidíte dole na tom slajdu, infrastruktura SharePoint 2013 a výš, případně Office 365 SharePoint Online.
Jak takový balíček nasazujeme? Za předpokladu, že zákazník má připravené prostředí, to čemuž my mu můžeme dát dokumentaci, která to přesně popisuje, tak v pondělí zákazník nám ten balíček objedná, my druhý den nebo ještě ten den můžeme zkontrolovat prostředí, připravíme si ho, nasadíme následně balíček a v pátek zaškolíme a předáme do zkušebního provozu. Je zde důležité si uvědomit, a to v podstatě uvidíte v té praktické ukázce, že to je opravdu balíček, který je ale dál rozvíjetelný, lze tam udělat jakékoliv změny, lze tam i rozšířit případně a i s tím předpokládáme, že například terminologie zákazníka bude jiná, takže může být název nějakého pole jiný, než máme my v balíčku. To všechno balíček umožňuje, čili je možný jakýkoliv libovolný rozvoj a nasazení nějakého změnového požadavku. To dělá zákazník může udělat hned, protože dostane dokumentaci, v které je to detailně popsané, takže už může na začátku říct, my tady nechceme, aby bylo pole se jmenovalo protistrana, ale například název firmy, ale samozřejmě může to udělat třeba po týdenním nebo 14denním provozu, nebo jak on uzná za vhodné. V okamžiku, kdy je všechno nasazené, kdy jsou aplikované změnové požadavky, tak nasadíme na produkci. Všechny tyto kroky, myslím nasazování na testovací prostředí a nasazování na produkci, děláme naším speciálním nástrojem Trinfo, který tuto věc umožňuje takovou formou transportu velmi rychle, prakticky na jedno kliknutí. Není potřeba například potom v produkci nějakým způsobem dělat nějaký speciální úpravy. Mělo by to v podstatě na jedno kliknutí se implementovat z testu na produkci úplně v tom samém stavu, v jakým to na tom testu ten zákazník bude mít. Teď se teda dostáváme do toho, co je si myslím na tom webináři určitě nejdůležitější. Podíváme se na to, jak ten balíček vypadá. A uvidíte přesně to, co vy byste mohli v podstatě, kdybyste si to objednali, za nějakých 5 dnů dostat. Tak. Tady vidíte nějakou základní obrazovku našeho demo prostředí, kde máme už předpřipravené nějaké různé řešení a já si tady kliknu na ten odkaz smlouvy, kdy se mi v novém okně, v nové záložce otevírá domovská stránka toho webového prostředí. Chviličku to trvá. Tak si chviličku počkáme. Tak. A vidíte tady domovskou stránku a já vám ji hnedka popíšu, abyste věděli, co vidíte. Úplně nahoře vidíte založit nový spis. Je to odkaz, který použijeme proto, aby jsme si ukázali, jak se takový spis zakládá. V prostřední části této webovské stránky jsou moje úkoly. Nějaké úkoly tam mám už předpřipravené, abych je mohl potom rovnou použít a nemuseli jsme tady složitě spouštět. V těch úkolech vidíte název toho úkolu, můžete vidět, jaký je stav a nějaký datum zahájení, případně nějakou prioritu. Pokud je nastaven termín splnění, pak i termín splnění. V dolní části je část vyhledávání, kde vidíte jednu jedinou možnost, a to je základní vyhledávání. Lze úplně vytvořit nějaké další masky, nějaké další šablony vyhledávání a ty se potom zobrazují jako další záložky v podstatě vedle toho základní vpravo. V další verzi předpokládáme, že už součástí balíčku bude přednastavený záložky jako moje spisy, případně spisy mého oddělení. Tak to je ten vlastně to hlavní tělo. V levé části vidíte odzhora odkaz na pracovní prostor spisů, archiv spisů a údaje o protistraně. My razíme takovou myšlenku a chceme a snažíme se k tomu zákazníky dostat, že by v podstatě tu levou část vůbec nepotřebovali. Protože oni potřebují založit nějaký dokument, založit spis, potřebují spis vyhledat a potřebují splnit nějaký úkol. A k tomu vůbec nepotřebují nějaký procházení složitou strukturou nebo i jednoduchou nějakých spisů, nějakých značek, nějakých archivů. V podstatě vždycky se dostanou pouze z té první strany k tomu, co potřebují. Ty údaje o protistraně jsou tam v tuto chvíli trochu navíc, protože většinou napojujeme databázi
v podstatě těch protistran, těch partnerů z nějakého ERP systému, například ze SAPu nebo z nějakého jiného, ale tady pro ty naše účely jsme si připravili nějaký základní seznam asi 5 nebo 6 společností, které použijeme na to, abychom mohli vytvořit nějaký spis. Já přijdu rovnou k tomu, že ten spis založím. Kliknu si na tlačítko Založit nový spis a otevře se mi formulář té složky toho spisu. Vidíte, že se mi na řádce 2 číslo smlouvy už rovnou vygenerovalo, což znamená, že součástí je i nějaký generátor čísel, který lze nastavit. To, že tam vidíte 13-17 finance, neznamená, že by to bylo u vás přesně takto. Já si přepnu nejdřív oddělení například na IT. Vidíte, že se mi, nebo tedy já jsem si chtěl dát IT, ale kliknul jsem si na HR a vidíte, že se mi to číslo podle toho mění. Napíšu si název, takže to je například smlouva o dílo implementace SharePoint. Vidíte, že tam mám nějakou chybu, tak si ji upravím. Tak. Můžu si dát i nějaký jiný předmět smlouvy. Mně se líbí jako předmět smlouvy ta smlouva o dílo se SharePoint, tak si ji tam skopíruju. Můžu si vybrat úroveň zabezpečení, určitě to nechci považovat jako tajnou smlouvu. Vidíte, že třeba stav v přípravě je needitovatelný, takže ten já jako uživatel nemůžu měnit. Pokud vím v tuto chvíli už hodnotu kontraktu, tak si řeknu, že ta hodnota kontraktu je 100 000, nebo to tak mám tam 200, tak já to nechám 200. Můžu si měnit měnu, tady máme několik základních, můžu dávat kurz a platnost ani od do nemůžu v tuto chvíli přikládat, protože ji nevím a je to i needitovalný podle při tom založení. Ty ostatní záložky mě v tuto chvíli zajímá jenom údaje o protistraně, kde se mi už rovnou nabízí první nějaká společnost, ale já to dělám s Microsoftem, tak si přeberu Microsoft. V okamžiku, kdybych chtěl mít víc protistran, protože to může být vícestranná smlouva, stačí kliknout jenom na tlačítko plus a vybrat si nějakou další společnost, která se mi tady nabízí. Já chci udělat jenom jednostrannou smlouvu, tak si ji tady zase mínusem odeberu a nechám si tam jenom ten Microsoft jako takový. V okamžiku, kdy dám uložit, tak se mi spis uloží, já si ještě zkontroluji, jestli mám všechna pole vyplněná, která chci mít vyplněná, to mám a dám uložit. Teď mi probíhá uložení a vytváření samotného spisu. Otevře se mi rovnou prázdný spis a já, protože už mám nějakou smlouvu předpřipravenou u sebe na souborové struktuře, tak si kliknu na tlačítko Vložit dokument. Vyberu si na souborové struktuře smlouvu, tak tady máme smlouva o dílo Microsoft, dám si otevřít a dám si OK. Můžu si tady dát nějakou komentář, ale to je základní funkcionalita SharePointu jako takového. Teď se mi otevírá další formulář a ten je zajímavý tím, že už tady si mohu vybrat, jestli zakládám návrh smlouvy, návrh dodatku, ostatní dodatek nebo smlouva. Návrh smlouvy, to je ten základní, ten primární, který já tam můžu vytvořit. Když si tam dám například ostatní, tak se mi ten formulář malinko změní, protože není to návrh smlouvy a můžu tam přikládat například typ dokumentu, který u návrhu smlouvy není. Návrh smlouvy je jenom prostě návrh smlouvy. Takže já se vrátím k tomu návrhu smlouvy a tady jsem chtěl jenom ukázat, že tady už si uživatel může v podstatě měnit rovnou ten typ toho dokumentu, který vkládá a podle něj se může měnit i vzhled toho formuláře. Všimněte si, že všechny ty pole mám needitovatelný kromě názvu. To je název souboru, pod kterým se vloží do toho SharePointu. Takže já si dám smlouva o dílo, nebo napíšu si klidně jenom implementace, to možná bude pro mě smlouva implementace SharePoint, tak a dám uložit. Vidíte, že jsem se uložila, nemám zde žádné vyplnění nějakých dodatků, plánování revizí, smlouva je v přípravě. Já si tam, abych tam měl víc souborů v té knihovně, tak si tam vložím třeba, já nevím, teďko si tam dám, můžu si tam dát tu smlouvu ještě jednou, ale nazvu ji jako jiný soubor, dám OK.
zložím si tam ty ostatní, vyberu si, že je to typ dokumentů, třeba směrnice, a tady napíšu směrnice implementace a kliknu si uložit. Veškeré údaje, jako třeba i údaje o protistraně, vidíte, že se mi tam kopírují z nadřazeného dokumentu, který je pro toto řešení primární. Teď se mi tam možná udělala chyba tím, že jsem si tam vložil úplně stejný dokument. Já si teda to změním ještě jednou, aby jsme mohli proběhnout. Tak já si tam založím ten dokument ještě jednou. Tak, se omlouvám, že se mi to takhle... Jsem si neuvědomil, že jsem tam zakládal úplně stejný smlouvy. Je to taková šablona naše, která už má ve vlastnostech nějaké hodnoty. Tím mi to takhle zkazila. Ale to asi nevadí. Tak. Tu směrnici tam nechám, ale je to návrh smlouvy. Tak. Tímto způsobem bych mohl teda poskládat další dokumenty. Když se podíváme do pracovního prostoru spisu, tak tady nějaké další dokumenty jsou. Vidíte tady, že tady máme nějakou licenci SAP, kde je teda jeden dokument, ale jistě tady budou třeba i dodatky, směrnice. Takže takovýmto způsobem já můžu zobrazit ten spis jako takový, který si ale můžu vyhledat právě z té úvodní strany, to si potom v rámci ukázky ukážeme. Já si v tuto chvíli mám smlouvu připravenou, jsem s ní spokojený a chci, aby mi ji nějaký můj kolega, případně nadřízený, odpřipomínkoval. Takže označím si směrnici, kliknu si na tlačítko soubory a vidíte, že v tom ribonu soubory pro ty, kteří znají SharePoint, tak ví, že tam ikonky připomínkování, schvalování a seznamování nejsou, ale my tady máme tlačítko připomínkování, tak abych ho mohl do připomínkování odeslat. Kliknu si na připomínkování a zobrazil se mi start pracovního postupu. Připomínkování v tomto vašem balíčku funguje tak, že si zde můžu vybrat libovolný počet připomínkujících. Já si vyberu jenom sám sebe, abych dostal ten úkol, nemusel se zbytečně přehlašovat. Můžu tam dát i kolegu Bořivoje, což je přihlášený kolega Petr Štos, který může k tomu nějakou připomínku dát, abyste viděli, jakou formou se potom zobrazují připomínkující na tom spisu. Tak, spouštím to nad tím dokumentem, dám start, v tuto chvíli se spouští pracovní postup. Chviličku nám to zase trvá. Tak a vidíte, že stav se změnil na připomínkování, zatím se nic jiného neděje. Když si kliknu na pracovní prostor spisu, tak jde o tuto první řádku smlouvu o dílo implementace SharePoint a stav je v přípravě. Když se podívám zpátky na tu hlavní stranu, tak mi tady určitě přibyl další dokument. Vidíte tady, že tady mám návrh k připomínkování smlouva o dílo Microsoft a mám tady těch smluv k připomínkování víc. Já si odkliknu například tady tu licenční smlouvu se SAP a otevře se mi formulář toho úkolu, kde zase vidím nějaké smlouvy. Oproti straně vidím tady detailní připomínkování a schvalování, které jsou prázdné, protože tam žádný připomínkování zatím neproběhlo. Já si můžu dokument otevřít, tady v dolní části vidíte odkaz na otevřít dokument, můžu otevřít tu samotnou složku, tak abych viděl úplně všechny dokumenty v tom spisu, můžu otevřít pouze vlastnosti toho dokumentu, případně se mohu dotázat někoho na nějakou věc, která mi s tou smlouvou nesedí. Například se můžu zeptat nějakého kolegy, hele, podívej se mi prosím tě, jak to je, což si můžeme nakonec i ukázat. Já dám dotázat se, vidíte, že tady mám zeptej se uživatele Aleš Svoboda, já se tady toho uživatele vydám pryč, protože jsem to já, a dám Bořivoj Novotný, což je můj kolega, a napíšu je to správně, hlavně se podívej na cenu. Tak. Teď kolega Bořivoj Novotný dostane
úkol, který znamená jako dotaz a mě se za nějakou chvíli dostane odpověď, která se mi zde objeví. Tak, ale já se vrátím zpátky, tady ten úkol otevřu, teda ukončím a podívám se na tu smlouvu o dílo Microsoft. Takže tu, kterou jsme si před chvíličkou založili. Vidíte, že teda název je směrnice implementace, mám tady možnost jen opřipomínkováno, pokud si otevřu ten dokument, tak si otevřu ten dokument té samotné smlouvy, já jsem s tím spokojený, dám opřipomínkováno. Pokud bych chtěl a někoho mu delegovat tento úkol, tak tady v podstatě zaškrtnu, nebudu zaškrtat opřipomínkováno, dám delegaci a tento úkol přejde na to uživatele, kterého zde vyberu. Pro zvolený výsledek jsou požadované komentáře, takže já napíšu, že za mě je smlouva v pořádku a kliknu OK. Tím jsem smlouvu v podstatě odpřipomínkoval a vidíte, že v úkolech už ji nemám. Nebudu se k ní v tuto chvíli vracet a podívám se na další úkol, smlouva o poskytování služeb, který mám ke schválení. Ten úkol vypadá úplně podobně. Vidíte, že když se podívám na detaily připomínkování, že tam nějaká 14. února nějaká akce proběhla, Aleš Svoboda opřipomínkoval, upravil kapitolu 2, čili zde se opravdu potom začnou všechny ty změny promítat. Já nebudu se moc dlouho zdržovat, dám schváleno, kdybych dal zamítnout, tak by se to vrátilo zpátky na začátek k tomu autorovi, který to schvalování odstartoval a napíšu dobrá práce a schvaluji. Ten komentář není povinný, ale je někdy vhodné tam nějaký komentář dát, aby jsme viděli i reakci toho konkrétního uživatele. Tak. Takže takovým způsobem bych mohl všechny ty dokumenty ty úkoly spořádat, ale já teď se chci podívat, v jakém stavu mám tu smlouvu, kterou jsem před chvíličkou založil a opřipomínkoval, protože jestli si správně vzpomínáte, tak i můj kolega Bořivoj měl tu smlouvu opřipomínkovat. Já, protože nemám těch smluv hodně, tak si řeknu, já chci tady protistranu Microsoft, takže napíšu si do vyhledávání protistrana Microsoft, dám vyhledat a zde se mi zobrazily všechny smlouvy, které s Microsoftem souvisí. Já si je můžu i odfiltrovat. Myslím, že to byla zrovna tady ta smlouva o dílo Microsoft, ale to byla ta 17. Není to ta, já si tam dám teda spíš jiným způsobem, dám si typ smlouvy, o dílo a dám si všechny. Tak. Byla to tahleta. Vidíte, že tady i v té pravé části se zobrazují ty společnosti. Kdybych tam měl těch společností víc, tak ty protistrany tam budou všechny a můžu si takovýmto způsobem vyhledávat. Otevřu si tu složku. Mám tady dostal jsem se do toho spisu tímto způsobem, tím, že jsem si kliknul na tu zelenou špičku. Vidím, že návrh smlouvy je opřipomínkovaný a já ji chci nechat schválit. Takže si ji zase opět označím, kliknu si na tlačítko soubory a dám schvalování. V tuto chvíli už se mi nezobrazí žádný dokument, respektive žádná volba, protože schvalování je přesně definovaný v nějaké schvalovací matici, která říká, že když je to nějaké oddělení nebo je to nějaký typ smlouvy, tak je tam určitý n počet schvalovatelů. Já jsem si zvolil takový typ smlouvy, aby mi to tady neběželo moc dlouho a nemusel jsem tady schvalovat přes 3 lidi a tento typ smlouvy je v té schvalovací matici nastavený pouze na mě. Takže já, když se podívám sem na tu domovskou stránku, tak vidíte, že mám návrh smlouvy ke schválení, otevřu si ten úkol. Tady vidím
můžu zase otevřít ten dokument, můžu otevřít tu složku, podívám se na detaily připomínkování, vidím, že Aleš Svoboda, což jsem byl já, teda jsem si to odpřipomínkoval z pořádku, Bořivoj Novotný opřipomínkoval taky za mě OK, bez připomínek, jsem schvalovatel, věřím jim, že je to všechno v pořádku, nebudu teda tady se zdržovat nějakým dlouhým čtením, samozřejmě od té smlouvy v těch interních procesech by si předpokládám schvalovatel smlouvu přečetl, dám OK a opět tu smlouvu schválím. Tak. Já jsem měl tady návrh smlouvy na té licenční připomínkování, podívám se, jestli mi tam přišla nějaká odpověď. A tady vidíte, že se mi v detaily připomínkování schválení objevila moje otázka, je správně, hlavně se podívej na cenu a Bořivoj Novotný mi odpovídá, je to OK, cena je v pořádku, dokonce si tam dostal nějaké iniciály, takže v tuto chvíli já můžu zase připomínkovat OK. A vidíte, neudělal jsem komentář, hnedka mi to řeklo červenými písmeny, že ty komentáře jsou pro mě povinné, takže OK, bez připomínek. A tak. Tak. Tím, že jsem schválil smlouvu, tady vidíte, že mi přibyl další úkol. Vlož podepsaný dokument návrh smlouvy. Je to tím, protože ta implementace SharePoint proběhla připomínkováním, proběhla schvalováním a v tom balíčku máme nastaveno, že je velmi důležité, aby tam přibyl i ten naskenovaný dokument do té smlouvy. Takže tady já mám odkaz na úkol, který mi říká vlož naskenovaný podepsaný dokument do spisu. Tady je vlastně v podstatě ten popis a ještě tady máme většími písmeny zopakování. Takže já tím, že dám nahráno, tak bych se sám za sebe jasně přiznal k tomu, že jsem to udělal. Ale já jsem to ještě neudělal, tak já si otevřu tu složku a vložím si naskenovanou smlouvu. To je tady to moje připravené PDF-ko, sken podepsaná smlouva, dám Open, otevřít, OK, zvolím si typ smlouv, typ dokumentu, smlouva, jsem se tam dal asi moc rychlej, tak ještě jednou, jsem se tam kliknul na tak si dám název smlouvy, podepsaná smlouva Microsoft. A teď tady mám povinné pole platnost od, takže řekněme, že je platná od 1. června. Můžu si zvolit platnost do a můžu si zvolit plánovanou revizi. Plánovaná revize, to znamená právě to, kdy mě ten systém upozorní, ale podívej se na tu smlouvu, jestli je všechno v pořádku. Já si dám třeba 30. června, ale pravděpodobně bych si dal třeba za půl roku nebo v nějakou dobu, kdy vím, že výpovědní lhůta je například 3 měsíce, pokud ta smlouva je na dobu neurčitou. Dám uložit. Přibude mi tady podepsaná smlouva Microsoft a v podstatě v tuto chvíli můžu si říct jasně, tak jsem teda ten úkol splnil, vrátím se zpátky do toho úkolu, zaškrtnu nahráno, nebudu nikoho delegovat, napíšu smlouvu jsem naskenoval a vložil. Což ale není úplně povinný údaj, ale ty komentáře můžeme využívat právě k této činnosti. Tak, teď je OK. A mám v podstatě uzavřený spis, který je nějakým způsobem dokončený tím, že jsem tam vložil podepsaný dokument. Já ale chci, tentokrát udělám to, co říkám, že by radši uživatelé dělat neměli, skočím si do toho prostoru spisů a chci, aby se s tímto spisem seznámil nějaký můj kolega. To seznamování běží nad celým spisem, neběží nikdy nad tím samotným dokumentem a to z toho důvodu, protože chceme, aby ten uživatel
měl možnost potom velmi rychle se dostat k celému tomu spisu a ke všem souvisejícím dokumentům. Samozřejmě lze to nastavit i tak, že by seznámení běželo pouze s tou konkrétním typem, s tou naskenovanou smlouvou. To je opravdu variabilní a asi záleží na tom, jak to zákazník při implementaci si určí. Takže já si dám soubory, kliknu si seznamování a zase mám tady uživatele k seznámení. Dám si zase svého kolegu Bořivoje, který tady sedí vedle mě, a dám si sám sebe. Tak, spouštění pracovního postupu. Tak. Takže vidím, že smlouva je schválená. Dokonce mi se tady doplnili i údaje o plánovaných revizích. Jinak si chci ukázat možná jednu zajímavou věc, že vidíte, že třeba na té třetí řádce je smlouva implementace s 2 protistranami, takže stačí kliknout zde a vidím, jaká ta protistrana to má, že to je sestava Brysela se Škofinem. Takže takovým způsobem v tomto našem balíčku je možnost i vidět ty různé protistrany, které, pokud těch tam bude víc, tak se neobjevují přímo rovnou v té údaji o protistraně, ale je potřeba na to kliknout, ale lze otevřít úplně všechny najednou. Tak. Takže nechal jsem se seznámit, kouknu se zase na tu hlavní stranu, kde bych měl, vidíte, že tady mám 2krát se seznámit se smlouvou, tak já si dám tu svoji, kterou jsme teď připravovali a s kterou jsme si tady všichni prošli. A vidím tady needitovatelné pole, můžu dát jenom seznámil jsem se, můžu si zase otevřít tu složku, můžu si otevřít ty vlastnosti, tady nemůžu otevřít ten dokument, protože ty dokumenty jsou uvnitř. Můžu se podívat na všechny ty údaje, které proběhly, detaily revize spisu, žádná revize ještě nebyla provedená, takže tady nejsou. V detaily připomínkování vidím celý ten průběh, pokud by tam byly ty dotazy, objevovaly by se tam i ty dotazy, a tady v detaily seznamování vidím, že můj kolega Bořivoj už se seznámil. Takže kouknu na základní údaje, zaškrtnu si seznámil, nebudu dávat žádný komentář a dám OK. Takže takovýmto velice jednoduchým způsobem probíhá celý ten proces. Co se týká, jak jsem říkal na začátku, pojmenování polí, změnit nějakých formulářů, to lze poměrně jednoduše změnit, tomuto rozhodně není nějakým způsobem zamknuté a můžete to teoreticky měnit potom i vyškolený administrátor, ale samozřejmě je to vždycky na dohodě. Já bych chtěl ještě ukázat jednu věc. Možná se můžeme kouknout na archiv spisů, kde myslím, že nějaký archiv spisů je. Tady vidíte, že tato smlouva se sem dostala, je sice v přípravě, ale ta knihovna vypadá úplně stejně, ale jako ten pracovní prostor jenom zouze všechny ty spisy, které už nejsou platné. A dostanou se tam automaticky v okamžiku, kdy je někdo zneplatní. A zneplatní je ten autor tím, že si změní ten stav, a to za předpokladu, že tam třeba vloží nějakou výpověď nebo opravdu ta smlouva byla na dobu určitou. Tak. Co se týká toho vyhledávání, který my považujeme za jednu ze stěžejních částí, tak je to naše speciální funkcionalita, kde, jak jsem řekl na začátku, těch druhů může být víc. Může to být takto základní, kde vidíte úplně nejzákladnější údaje, že můžu vyhledávat podle čísla spisu, oddělení, stavu smlouvy, typu smlouvy, můžu vyhledávat podle protistran, podle platností a nějakých revizí, kdy má být ta příští. Je to takový ten obecný pohled. Určitě lze nastavit i, že vyhledává to vyhledávání a zobrazení těch výsledků je pouze těch spisů nebo pouze dokumentů, a opravdu chceme přidat to tam, protože se nás na to zákazníci ptají a dost často to požadují, tak bude tady záložka moje spisy a to základník bude prohledávat jenom v těch spisech. Ale já chci ukázat, že teda můžu si hledat oddělení, můžu si říct ještě nájemní, myslím si, že tam ale nájemní není, že tam bude kupní, dám vyhledat. A v těch výsledcích mohu potom dál filtrovat. Když si vyhledat jenom ty spisy smlouvy, tak je tam právě jenom ten spis. Když si vyhledat pouze návrhy smlouvy, je tam jenom ten wordovský dokument.
případně smlouva, je tam naskenovaná smlouva podepsaná, takže si velmi rychle k tomu mohu dostat. Když si tady dám nic, tak se mi tady objeví všechny na IT. Vidíte, že jich tady je poměrně víc. Vidím tady i ty protistrany a všechny účastníky toho řízení a já chci ale jenom se Sabrisem, tak si tady napíšu Sabris do té horní řádky a koukám, že jsem to tam špatně. Tak. Měl by mi to odfiltrovat pouze se Sabrisem. Tak. Takže tímto způsobem to vyhledávání nám pomůže k tomu, abychom se velmi rychle dostali a vyznali v tom obrovském množství smluv, protože tady jich teď mám, když se podíváme do pracovního prostoru spisů pár, takže kdokoliv se v tom poměrně lehce vyzná, protože i víme, že SharePoint umí zde taky nějakým způsobem třídit a hledat, ale u našich zákazníků, kteří mají i tisíce smluv, tak tady si představte, že byste měli 1000 řádek a celý ten SharePoint by v tom nějakým způsobem měl třídit a měli byste se dostat v té konkrétní informaci. Proto je daleko jednodušší se pomocí vyhledávání napsat třeba zrovna ten Sabris jako protistranu a vyhledat a opět dostanu ten samý výsledek, jaký jsem viděl před chvilkou a můžu si potom dál i tady třídit třeba jenom dodatky, protože dodatek mě nějakým způsobem zajímá. Takže tohleto je konec ukázky, já ji tedy nechám tady si otevřeno, aby kdyby náhodou byl nějaký dotaz, který by souvisel, chtěli byste si chtěl ukázat, tak já nebudu z toho tu demo stránku opouštět a přepnu zpátky znovu na tu prezentaci, kdy v podstatě ještě zrekapituluju, že teda v ceně toho balíčku nebo v podstatě nákupem toho balíčku dostanete do 5 dnů v podstatě, pokud teda samozřejmě je připravená ta infrastruktura, to je to nejdůležitější, ta infrastruktura musí být připravená a pak do 5 dnů dostanete přesně to, co jste viděli, dostanete tam možnost vytvoření těch spisů, vkládání různých dodatků, vkládání různých typů obsahu, který jsme si tam ukázali, což byl návrh smlouvy, návrh dodatku, naskenovaný dodatek, naskenovaná smlouva a případně nějaký ostatní dokument. To, že se tam viděli u těch ostatních dokumentů jenom některé typy dokumentů, je to obyčejný seznam v SharePointu, který lze dál rozšiřovat, je to jenom nějaký základní výčet, který si myslím, že si můžete i sami v podstatě rozšířit o další typy a pomocí toho i dojít k nějakému třídění. Opravdu je to teda v provozu do 5 dnů od objednání, přesně v takové verzi, jaké se to viděli takhle a my neustále plánujeme nějaké rozšiřování. Nasazení teda je na SharePoint 2013, 16, případně na online. Je to snadno rozšířitelné, protože máme na to speciální nástroje, využíváme hlavně nástroje Triinfa, které umožní jako nějaký workflow designer, který bude součástí tedy od příští verze, což bude někdy koncem června. Ty formuláře jsme dělali také pomocí nějakého formulářového designeru, čili je to upravitelný vzhledově i obsahově. Je to připravené na integraci s dalšími systémy. Máme tam speciální nástroje, jakým způsobem například vytáhnout ty číselníky těch protistran z nějakých ERP systémů. Zde samozřejmě vždycky potřebujeme součinnost na té druhé straně. Co se týče software assurance, tak software assurance je podpora a přístup právě k novým funkcím a verzím, které průběžně se snažíme samozřejmě do toho systému, do toho balíčku rozšiřovat. Ty funkce můžou být buď technické, je to související přímo s tím softwarem, s tím Triinfem pro SharePoint, anebo to můžou být i nějaké procesní, kdy nám zákazníci budou říkat, my bychom hrozně rádi chtěli, aby tam bylo nějaký speciální pole, protože tam to pole není a pokud těch požadavků bude víc, tak samozřejmě to do té verze přidáme automaticky. Co se týká plánovaného rozvoje, tak jednou z věcí, která tam přibude velmi rychle a bude už v budoucí verzi, je report v Lažicích, což znamená, že přímo na té domovské stránce budou v té horní části pravděpodobně 3 nebo 4 dlaždice, které budou rovnou říkat například počet mých smluv, počet smluv ve schvalovacím procesu a počet smluv schválených. Provedeme tam tu integraci s tím workflow designerem, aby se ty workflow nastavovaly daleko líp a ne jenom pomocí nějakých matic.
aby se tam viděli opravdu i tu samotnou cestu. Neustále se snažíme upravovat ergonomii toho uživatelského rozhraní a reagovat i na nějaké připomínky našich zákazníků. Co připravujeme v průběhu tohoto kalendářního roku, tak je možnost skrýt důvěrné informace a porovnávat dokumenty, protože se může stát, že smlouvy jsou velmi důležité, citlivé a na větší objem peněz a chcete mít jistotu, že když pošlete byť naskenovanou smlouvu, že ji nějakým způsobem ta protistrana před podpisem nezmění nějakým editorem, tak ten systém dokáže i porovnat ten váš Word s tím návrhem smlouvy, s tím, co vám přijde naskenovaný od protistrany. Je to věc, ale kterou v tuto chvíli probíhá na naší straně testování a předem říkám, že to nebude součástí balíčku, protože to vyžaduje produkt třetí strany, ale zase není to žádná dramatická cena, která by měla do toho zasáhnout. Tam věříme, že si to najde i nějaké své zákazníky, protože se nás občas zákazníci na takovou funkcionalitu ptají. Co se týče dalších aplikací, které my máme, tak a budou na ně i postupně nějaké webináře, tak jsou to objednávky, faktury, interní dokumentace, zde webinář už proběhl, žádanky, kde je to od služebních cest za půjčení vozidla po dovolené a důvěryhodná archivace, protože my jsme dokázali propojit SharePoint s důvěryným archivem, funguje to tak, vyvinou ve zkratce, všechny dokumenty jsou stále v SharePointu, ale důvěrný archiv, který jako samostatná aplikace běžící vedle SharePointu se stará o tu důvěryhodnost, časová razítka a podobně. Pokud chcete víc informací, máme i nějaké videa k jednotlivým těm aplikacím, tak najdete na webu sharepointecm.cz. Na závěr ještě předtím, než se vrátím ještě k jedné ukázce, protože jsem na něco zapomněl, tak bych jenom chtěl připomenout, že letošním roce máme 10. ročník naší konference DocuWrite. Na letošní rok máme připravený velmi zajímavý program. Na www.docurite.cz můžete už dneska dočíst nějaké bližší informace. Já snad řeknu, že se nám podařilo získat velmi zajímavé řečníky, jako je pan Čermák, ten novinář, kterého znáte asi všichni, a Tomáš Sedláček, což je ekonom, dost často má svoje pořady, ale dost často ho můžete vidět při nějakých analýzách, v nějakých zpravodajských pořadech. Tak. A já jenom se vrátím předtím, než začnu odpovídat na dotazy k té domoukázce, protože jsem zapomněl na jednu věc, která se nám líbí a kterou považujeme za poměrně hodně zajímavou. Já se tady kliknu třeba na ten spis, což jsem ale udělal chybu, protože jsem si chtěl podívat na jeho vlastnosti, tak se podívám na jeho vlastnosti, tak třeba na tu licenční smlouvu. A tady je na tom spisu, vidíte úplně poslední údaj, je reference, přidat odkaz. Tohleto jsme tam doplnili, tuto funkcionalitu už umíme dlouho, ale v tomhletom zrovna ve smluvní agendě má poměrně místo, protože vy můžete k tomu spisu přidat nějaký referenční objekt. Může to být například faktura, může to být objednávka, může to být cokoliv v tom SharePointu jako takovým. A pokud je to správně nastavený, tady teda bohužel můžu přikládat v rámci dema pouze připojovat nějaký spis nebo nějaký dokument z jiného spisu. A vidíte, že se mi tam v nějaké tabulce nějaký odkaz udělal. Když to uložím, tak to tam opravdu zůstane jako odkaz, tak se tam to s vámi můžeme podívat. Tak byla to ta licenční smlouva, teď se podíváme na ty vlastnosti. Takže ty tam teď v podstatě mám, můžu si na ten návrh smlouvy otevřít, ale chci říct jednu věc, co je na tom nejzajímavější, je to, že pokud je to správně nastavené a máme tam i nějaké další agendy a budu chtít například v agendě faktur, řeknu, tato faktura souvisí se smlouvou číslo 1017 finance, tak na faktuře můžu mít úplně stejné pole, vyberu si takovou referenci, případně, když někam napíšu číslo smlouvy, tak ten systém si tu referenci doplní sám. A já na faktuře vidím, já se odkazuji na tuto smlouvu a zde v smluvní agendě se na stejném spisu dozvím, že se na mě odkazuje nějaká faktura. Čili potom můžu mít ty objekty napříč celým SharePointem v podstatě
propojené a napříč. Tohleto samozřejmě není součástí té implementace toho balíčku, protože tohleto předpokládá, že tam musí být těch agent víc, ale pokud by vám stačilo pouze to, co jste teď viděli, že to referencuju na jakýkoliv v rámci jenom té jedné agendy, tak to samozřejmě je součástí a takovou funkci to dostanete. Otázkou je, jestli to je nějakým způsobem k něčemu dobré. Tak a já se teď podívám na vaše dotazy. Dotazů je tady několik, takže děkuju za ně. A já pojedu hnedka od prvního. Pan Dvořák se ptá, jestli je možné v rámci schvalovacího procesu podepsat dokument digitálním podpisem, případně osobním certifikátem. V rámci balíčku ne, ale lze tam tuto funkci doplnit, protože my máme nástroje na doplňování anebo podepisování elektronickým podpisem těch dokumentů, takže není to součástí toho balíčku, ale umíme to a můžeme to doplnit pomocí nějak naší aplikace eSign. Potom je možné podepsanou finální smlouvu odeslat přímo z této aplikace do registru smluv. Máme napojení na datové schránky, máme napojení i na podobné registry a podobné aplikace, které to vyžadují. K tomu právě plánujeme i, že do toho zapojíme i právě to vyčerňování a schovávání důvěrných informací. Takhle v tom balíčku, jak to je, tak to není součástí, ale vzhledem k tomu, že ty nástroje máme a jsou součástí jiných agent, tak je možné je v rámci implementace doplnit a samozřejmě vám na to můžeme udělat cenovou nabídku. Tak. Pan Radan Ostrý se ptá, jestli máme připravenou jazykovou mutaci v anglickém jazyce. Celé to demo je udělané tak, aby bylo možné poměrně libovolně doplňovat další jazyky. Ano, je to možné. Samozřejmě jedna věc je jazyková verze SharePointu a doplnění těch jazykových balíčků, které vám říkají takové té menu, takže tady když vidíte v té horní části procházení soubory knihovna, tak ty jsou přímo dané, definované SharePointem, ale ty ostatní funkcionality Triumfa jako takového tak lze dodat i v anglickém jazyce. Myslím si, že to nemáme dneska v jiných jazycích, ale je to od začátku dělané tak, aby to bylo možné jenom překladem ten další jazyk do toho doplnit. Tak další. Máte verzi pro SharePoint 2010. Bohužel to, co vidíte, tak pro SharePoint 2010 není možné dodat. My máme řešení pro SharePoint 2010, kde ale probíhá implementace pomocí tzv. VSP souborů a VSP definicí. Je to z toho důvodu, proč nejde tento balíček dodat, protože tady my máme Triumfo pro SharePoint dodaný jako aplikaci, která běží mimo SharePoint. Veškeré ty věci, je to v podstatě, myslím si, že to je technicky SharePoint hosted aplikace, stejně jako když byste si nainstalovali třeba z Microsoft Storeu nějakou funkci nebo nějakou aplikaci. I my tam máme naše Triumfo formuláře, takže pokud byste měli SharePoint na 365 a chtěli byste využívat nějaký form designer, tak stačí se podívat na Store a tam si můžete naši aplikaci stáhnout a vyzkoušet. Takže bohužel SharePoint 2010, tak jak to teď vidíte, bohužel není možný. Tak, máte zkušenosti s implementací tohoto řešení na korporátní Office 365 SharePoint s omezenými právě se správou zahraničí? Máme faktury, máme u jedné mezinárodní společnosti, tak balíček faktur tam běží v Office 365, tuto smluvní agendu, tento balíček jsme na takovéto prostředí ještě neimplementovali, ale ten princip by měl být v podstatě velmi podobný a velmi stejný. Vždycky to samozřejmě souvisí s tím, že, anebo tak, jak se i bavíme s jinými zákazníky, protože máme velmi často takovéto podobné dotazy, vždycky tam musíme dostat aspoň pro implementaci nějakou součinnost nebo nějaké určitá práva, oprávnění na nějaký web, tak, abychom to tam mohli naimplementovat, ale určitě to realizovatelný je. Samozřejmě se nám stává dost často, že nám zákazník tady v České republice řekne, že jejich matka například ve Spojených státech nebo někde v zahraničí jim žádná práva nedá, že v žádném případě jim nedovolí tam něco takového dát, což je samozřejmě problém, protože pokud my nedostaneme, byť i v rámci součinnosti jenom nějaké oprávnění na vytvoření nějakého webu, případně vytvoření té struktury tam těch obsahových typů, tak to je samozřejmě problém, který nejsme schopni překonat.
jaké services application v centrální administraci SharePoint vaše řešení využívá? Tak tady se přiznám, že to nevím. Já se teď koukám na kolegu, jestli mi není schopný poradit. Takže my připravujeme odpověď. Každopádně já se přiznám, že nejsem technik, nejsem konzultant, jsem spíš podpora toho obchodu, takže to dokážu nějakým způsobem spíš uživatelského pohledu odprezentovat, ale tyhle ty technické věci neznám. Každopádně já napíšu zde e-mail, když tak klidně dotazy můžete zapisovat sem a určitě na ně společně s techniky připravíme nějakou odpověď. Tak, mám tady odpověď připravenou, akorát si musím přihlásit do druhého Skypeu a tam tak. Takže SharePoint služby, je to Application Management Service, SharePoint služba Microsoft SharePoint Foundation Subscription Setting Service, SharePoint služba User Profile Service, SharePoint služba, a teď mi to tady proběhlo, mi to tady zmizelo, se omlouvám. No, přišla mi taková legrační věc, protože mi Skype, ten, který není pro společnosti, který mi kolega napsal tu odpověď, tak se mi updateuje, takže mi zmizelo všechny ty věci, ale okamžitě, jak mi to naběhne, tak už což se stalo, tak já vám to tady i skopíruju a dávám to, abyste to viděl, abych to nemusel číst. I když kolega to tam, teď vidím, že to tam zrovna asi píše. Tak. Jo. Tak. Nemáte zač, jsme se snažili to rychle odpovědět. Tak. Zeptám se, jestli jsou tam nějaké další dotazy, které vás zajímají k tomuto řešení. Případně si myslíte, že vám tam něco chybělo a já jsem to možná i zapomněl, nebo případně se to může týkat nějakého dalšího rozvoje. Určitě budeme rádi, když se na něco zeptáte a můžeme vám na to odpovědět. Pokud byste měli o to zájem, tak určitě můžete buď přes ten e-mail, který jsem se napsal, nebo přes naše stránky www.sharepointecm.cz, tam najdete kontaktní formulář a je možné, což je asi možná ten úplně nejlepší způsob, požádat o nabídku, požádat o nějakou kalkulaci, případně vám můžeme ještě pomocí buď z téhle Skype Business nebo týmu udělat ještě nějakou detailnější prezentaci. Myslíme si, že tohleto jsou věci dneska, které jsou poměrně pro nás dostupné. Tak blížíme se ke 4. hodině, vidím, že žádné dotazy nepřibývají. Kolega mi tady upozorňuje, že mám špatný mail. Ono, je to pravda, že na všech vizitkách máme sabris.com, ale když dáte sabris.cz, tak mi to taky dojde, ale v každém případě sabris.com je asi ten správný a lepší e-mail. Ale jak říkám, dojde i tento e-mail, všechno je v tomto případě v pořádku. Tak. Takže jestliže nejsou žádné dotazy, tak já vám teda opravdu ještě jednou děkuju. Na některé z vás se budu moc těšit na dalším webináři, případně na DocuRidu. Určitě, pokud budete mít jakýkoliv dotazy, tak buď na mě, nebo přes www.sharepointecm.cz, přes náš kontaktní formulář. Velmi rádi vám podáme další informace. Podívejte se na ty stránky, máme tam i krátká videa, která vám i ozřejmí, jak například se s tou aplikací pracuje v jiných agendách. Připravujeme další webináře, sledujte nás a věříme, že budeme vám dál ty řešení rozvíjet tak, jak uznáme společně s vámi za vhodné. Tak. A jak budete potřebovat podle vašich potřeb. Tak jo, děkuju moc. Ještě jednou přeju vám krásný čtvrteční odpoledne, případně víkend, ať nám svítí sluníčko a na dalším webináři nashledanou.